Elektronické informační zdroje na akademické půdě a v profesní praxi možná využíváte denně. Ať už jde o vědecké články, elektronické knihy, databáze či další nástroje důležité pro hodnocení vědy a výsledků výzkumů. Víte ale, kdo vám přístup k těmto informacím zprostředkoval? Vraťme se trochu v čase. Do roku 2017, kdy na půdě Národní technické knihovny vzniká Národní centrum pro elektronické informační zdroje CzechElib, které po vzoru obdobných center z dalších zemí zajišťuje nákup a přístup k e-zdrojům pro vědecko-výzkumné instituce i odbornou veřejnost. V současnosti CzechElib zajišťuje široké portfolio služeb pro více než 100 institucí. Vyjednává finanční a licenční podmínky, řeší veřejné zakázky a zjednodušuje proces platby. S vydavateli vědeckých časopisů nově uzavírá transformační smlouvy. Díky nim instituce mohou informace nejen čerpat, ale jejich vědečtí pracovníci mohou výsledky svých výzkumů také publikovat za zvýhodněných podmínek nebo zcela bez poplatků v otevřeném režimu Open Access. CzechElib. Podpora vědy, vývoje a inovací.